Kapsoval jsem loni závod Adrenaline Cup, protože vím, do čeho jdu. A navíc potom, když jsme zrušili světový pohár v Kanadě, kam necestujeme, možná pojďme cestovat až do Ameriky, jsem naskytl volný víkend a výborně mi zapadá do přípravy, poněvadž teďka půjdu si Evropy, začínám znovu trénovat právě k olympijským hrám, to znamená, začnem nějakou vytrvalost, silový blok. A trať Adrenaline Cupu pro Rosáku je přesně taková, co potřebuji. Je to táhlý stoupání, dlouhý stoupání, pěkně na sílu, že si myslím, že pro mě to není nic jako na škodu. A do závodu s tím jdu do toho s tím, že chci vyhrát, zase nejlepší úsek a pomoct tím vítězství. Já se připravuji tím, že chodím běhat. Ve čtvrtek jsem si vyběhl ze spoda nahoru až na vlastně Petřín, ze zdola až na Jadronku, což samozřejmě proti Adrenaline Cupu je jak nic, je to přece malý, není to tak, že je tak dlouhý kopec. A tak samozřejmě chtěl bych trénovat víckrát, ale nemá člověk tolik možností. Já doufám, že to jak bude. Vodič, který se mu poběží, vlastně Tomáš Martiňák, tak ten ví, o čem to je, protože on říkal, že už se snad i běhal, běžel, někde tam poblíž bydlí. Tak on ví a říkal, že se těší na to, jak spolu poběžíme. Radši teda běhám, než jezdím na kole a co se kajaku a paraglidu týče, tak to bych jako asi tam umřel někde. Takže tohle je podle mě jediná věc, kterou můžu tak nějak jako dokončit. Je to vlastně v rámci letní přípravy a já teda nejsem moc jako běhačský ani takovejhle vytrvalostní typ. Spíš to beru jako takový zpestření, nejdu tam s nějakýma ambicema nějakého vítězství nebo něčeho takového, spíš nějak prostě jako dokončit ten závod a uvidíme, no, bude to zajímavý.